Krásná posázavská příroda láká na velké množství památek všech slohů a stylů. Od rotundy v Týnci nad Sázavou, románských kostelů v Poříčí nad Sázavou, přes impozantní gotické stavby kláštera v Sázavě a hradu Český Šternberg, renesanční radnici v Jílovém u Prahy, až po barokní stavby kaplí, kapliček, ale především zámku Jemniště. Ten je od roku 1868 spojován s rodem Šternbergů. Rodina nechala památku zrekonstruovat a zpřístupnila ji veřejnosti. Prohlédnout si tu můžete zámecké expozice, které doslova žijí. Vždyť tu Šternbergové stále bydlí. Zámek se stal vyhledávaným místem pro svatební obřady, které se odehrávají v zámecké kapli nebo v přilehlém parku založeném v roce 1725, jemuž majitelé věnují zvláštní pozornost. Nechali zrekonstruovat systém cest s množstvím laviček, založili alpínium, rozárium, obnovili čestné nádvoří. Součástí parku, do kterého se při své návštěvě můžete podívat, je také minizoo. Zámek si můžete nejen prohlédnout, nabízí také ubytování. Pro hosty jsou připraveny 3 útulné apartmány s pohodlným vybavením a zázemím. Pravým balzámem proti únavě je pak zámecké spa s vířivkou a saunou. V rámci ubytování o vás bude postaráno se vším komfortem, od snídaně na pokoj až po servírované večeře, pokud si je budete přát. Na stůl se vám pak jistě dostane i jemnišťská zvěřina, kterou zdejší revír zpracovává a dodává do významných restaurací. A jistě vás natknou také zámecké klobásy. I když zde nebudete ubytováni, nemusíte být zklamáni. Otevřeno je zde Café Custoza, které nabízí originální až nebesky dokonalé domácí deserty, poháry a koláče od zámecké cukrářky. Můžete si zde také nechat připravit menu do piknikového koše a vydat se s ním do parku. V zámeckém obchůdku je k zakoupení dámská lovecká móda značky Hunting Dress Code Petra Šternbergová a originální skleněné šperky, které pod značkou Bella navrhuje a tvoří Izabela Šternbergová. Pokud plánujete firemní akci, oslavu rodinného výročí nebo setkání, i pro tyto případy je zámek Jemniště připraven vám nabídnout své služby. Zámecká restaurace pro 90 osob uspokojí všechny vaše požadavky. Pro doprovodný program, třeba se zaměřením na barokní umění lovu a sokolnictví, pak lze využít zámecký park. Zámek Jemniště je barokní perlou zasazenou do krásné krajiny. Jistě stojí za to se zde zastavit a nechat se hýčkat gastronomickými specialitami, vynikajícími sladkostmi nebo třeba jen pohodou z určící kašny a hudbou. Vyrazit se lze jak na jednodenní výlet, tak na delší pobyt a vydávat se odtud zapoznáváním dalších krás Posázaví.